udělám, nebo neprodám, ale... A gáza jo. Co? Tak na tykání písala. Když si tak velkou vítač. Ty jo, normálně, tady to začíná, aby jsme nemuseli zhasnout za chvíli. To je dobrý. No, hele, já teďka jsem pokázal ten dřevnou pusou zase já, protože u nás v rodině samozřejmě si pusu při setkání dáváme a s přáteli, kamarády taky. Teď zase za tu dobu, co byla, já se k tomu nerad vracím, ale všichni jsme se tak nějak v uvozovkách nakazili tím nekontaktem, jako jo, že vlastně i v rodině. My jsme se chybí i spousta lidí. Fakt, jako my i v rodině jsme se naučili, že jsme se objali, ale dali si pusu třeba jenom na tvář nebo do vlasů. A fakt jsme se snažili všichni eliminovat prostě ten kontakt. No. Je to, a extrémní to bylo vůči rodičům třeba, no, jo, že prostě nechtěl jsem mamince nebo tátovi dát prostě pusu, no. aby. A jim to takhle určitě mrzí, že jo? Myslím si, že to všechno chybí. Všem nám to chybí. To brzo skončí. No ale já si právě říkám, toto je pro mě takový ten úkaz, jako jo, já zní to blbě, ale znám to už jenom z filmu. Jako, tak teďka jsem na vás právě koukal a říkám si, ty jo, teď oni si dávají pusu, jako vlastně cizí lidi. Tak, no dobře. Se třeba jsme se známi, že jo? Já vím, tak jste začala rovnou, jako aby věděla. Že jo, že jo. Jasně. Jaký pak chodzení kolem horký kašel. Přesně. Kolik jste měl holek ve svým životě? A žen teda? Jako myslíte vážný vztah nebo pustě? Ne, myslím jako celkově. Pojďme celkově, pak to rozdělíme na ty vážnosti. Asi tak 106, 107. Ale... Můžu vědět, kolik vám je let? 30. 30. Chcete vědět, kolik je Agáty? Já jsem se jí na to schválně nezeptal. Teda. Já bych typoval tak... 28. Agáto, kolik? 35. Tak to je praskvěle. Že by praskvěle. A má hezký boty, musím říct. Já jsem na boty moc nekoukal, se přiznám. Já jsem koukal vždycky na boty, teda já jsem na boty trošku. Ale abych to teda rozvinul, jako no. Byl jsem dřív, to šest. Ale je to hodně jakoby z mládí, posledních pěti letech hledá vážný, tak to bylo prostě, když jsme bylo 20, já jsem vlastně vařil, jakoby já jsem vyučený kuchář a vařil jsem dokonce i ve Francii chvilku a tam to prostě bylo, chodili jsme tam s těma Francouzima na ty mejdany a všechno tady to, takže tam to skóre prostě rychleji naskočí, jo. Takže já jste si nemyslel, že jsem prostě přišel jenom zbavit nějakou ženskou na pátě. Ne, jako prostě promiskuitní, ten teď v tomto věku už nejsem. Ne, už ne. Tak, tenkrát jste si to prostě užíval. No, teď fakt... jsem prostě chtěl vyrazit do světa, že do Francie a prostě bral jsem život jako nekonečný flám. No. Takže když vám položím otázku, jestli jste holku zbalil a hned jste s ní skončil v posteli, tak mi řeknete, že několikrát. Jo, to řeknu pravda, to jako jo, no. Je pravdou, že když člověk pozná, potká osudovýho člověka, ženu, se kterou ten vztah trvá díl, že vlastně ten sex není hned, že třeba až za dva dny. Je teda pravda, že já jsem měl přítelkyni ve 24, to jsem se vrátil z Francie a s tou jsem chodil půl roku a my jsme se spolu vyspali až po nějakých 3 týdnech, jo. To jako... Ono se to fakt říká, má tady ty no, ono se ale říká, neplatí že... to vždycky, jako no. No neplatí. Ono se říká, že pokud opravdu tam má být ten vážnější vztah a tady jenom tak se nemá hnedka s díkem skákat do postela. Yes. Ale zase je pravda, ona byla mladá a byla ještě jako neskušená, takže by možná proto... Jo, to si chtěl zaučit. Tak proto to možná trvalo ty 3 týdny, jako ty dobře. Jasně, rozumím tomu. To se dozví na pěkný věci. Počkej, říkám, dal jsem říct jako to. Teď už není to, jo. Teďka už je Adam ve 30. Jo, za posledních 5 let, to říkám, to jsou do té práci a prostě jako... Vařili jsme pro ty zbohatlíky, které nás občas třeba, když jsme měli určitě uvařili zajít na nějaký ten večírek a tam prostě to vařilo. Já už jsem strkali peníze už. No to taky, ano. Adame, je zvláštní, že vy jste si přál vlastně, aby váš protějšek byla samozřejmě žena, ale rozmezí věku 25-40 let. Vám by nevadilo, kdyby Agáty bylo 40? Ne. Fakt? Jako je to... Pro mě je důležitý, aby ta holka prostě měla něco v hlavě, to první. Proto nechcete mladou? No neříkejme, že holky mladý jsou hloupý, to zase ne, jo. Ale prostě přece jsem starší, že jo. A ve 30 se určitě nepotáhnu třeba ze 17. To znamená, že už se chcete fakt jako ustavit? No, když se fakt chci sedět prostě mít ženskou, teda už třeba ty Agáty, jako plánuješ prostě pak rodinu třeba žít s chlapem díl, než prostě mít takovou. Poškuji mají, už to nemůže dovolit mít tam odahat každou jich půl roku nějakého jiného. No jasně, to jako... On neposloukal zákulisí. Ale jo, má syna. Jo, syna, nepravil, já jsem tam. Má syna. Já jsem zároveň to tak.
Já teda děti nemám, aspoň teda o tu nalivu, když... No, možný, že jo. Ale nevím o tom, že bych měl nějaký děti. Spousta mužů neví o tom, že má děti. Je to pravda. Tak a potom se to může třeba někdy jako... Jo, to pravda, že by pacienti nějaká francouzská hezka, že jo. Tak. Tak, může se to stát. No, vidíte, to bych tady už se dostalo, co? Když jsme spolu žili už 10 let třeba v manželství, a nebo by se objevila třeba 20 letá noce. A ty bys o tom nevěděl? Kdybych o tom nevěděl, ale dozvěděl bych se tady jednou chvíli. No tak bych tě přinutila k tomu, aby si skrytě jako k tomu hlasu. No tak to se pokládá, že jo? Ale jestli bys mi třeba jakoby řekla, no tak to je tajná nás vyskočila jedna, zítra vyskočí další, jako já tady nevím. Ne, tak jestli to šest. No. To ne, jako já bych byla naopak ráda, kdyby se jakoby k tomu hlasu. No jasně, no, to se znamená, že jsi takový. Adam, vadí vám syn od Agáty? Vadí vám, že Agáta má... Vlastně já sice neznám osobně. No to je. Ale jako já s tím nemám jako problém, tak je 35, že tak jsem tak trochu čekal, že by mohla mít už jako takový... Ale je silně jako hyperaktivní, jako to je motorová, když to nezastavíš. To nevadí, já jsem taky hyperaktivní. Dobře. Já se to tak očekávám. No pojďme k vašim koníčkům, zájmu, pojďme ke stavu vašeho účtu, to je vždycky taková ta věta, kterou já říkám, nebojte, já nechci vědět, kolik tam máte peněz, ale jestli tam nějaký vůbec, máte účet? Mám účet. Tak je to dobrý, tak. Když máte účet, tak... Přece jenom v té Francii jsem si vydělal docela hodně, tam to bylo fakt jako dobře placený, teď vlastně dělám v Plzni šéf kuchaře v restauraci, takže jako ty platy nejsou zase špatný. Tak to je. Ale teď je teda těžká doba, no. Takže žijete v Plzni? Jo, žiju v Plzni, no. A vy, Agáto? Proč mi tam potřebujeme? Hezký. Přemýšlím, kdo to má kam blíž. Máte auto? Mám auto. Bezvadný. Už je to vyřešené. Dobrý, nebude, auto. Nebudete dělat taxikáře. Já tam mám přímo cedulí značku Plzeň 47, takže jako... To vím, protože to mě jsme na výhody. Tak si můžeš tady zapomnit. No a vy můžete přijet taky. Ano. Samozřejmě. První by měl přijet chlap, jako. Jo, ale řeší celou dobu. Zatím si nás nevybral, předbíháme. Hele, on to bere jako pusa, jídlo, výlet hnedka. Tak život je krátký. Já vím, ale ještě si vás nevybral a ještě přijde jeden. Co když půjde na výlet někam, odkud je ten poslední, nevím. Tak. Tak jako stát se to může, že jo? Představte si, Agáto, kdybychom pozvali vašeho souseda. To by byla trošku šoku. Fakt? No. Jako, proč? No, nečekala bych, že by vůbec byl schopen se přijít. Fakt? No. A líbil by se vám, váš soused? Ale bacha, může se dívat. No tomu já sousedu je 67, tak to by se pochodil, jako jo. Tak to by asi neklaplo, to není vaše věková hranice. Jako, je to jako můj dobrý kamarád, jako to jo. Jeho vnuk je nejlepší kamarád mýho syna. A to nevím, jak by se pochodil, jako. No tak ne, tak to nechám. On říká jako, že už chce mít kryt a že jako ženskou jako srdce. Dobře, vyřešeno, teď. Ty koníčky. Jo, tak já mám rád hrozně rád fotbal. Když jsem vařil v té Francii, tak jsme dokonce několikrát jeli na Real Madrid do Španělska, dokonce jsme viděli El Clásico, že jo, takže. Ale právě fotbal jsem rád kdysi závodně, ale jako teda ne nějak na obrovský úrovni. Jasně, ne žádná liga velká. No, byl to divize vlastně, to bylo. Jasně, no. jasně. Takže jste nevydělával miliony. Ne, bohužel ne, no. Jo, já musím, to by tady asi nešel. Asi ne, tak byl asi na takový úrovni jako Ronaldo, tak asi ne. Takže asi tak. A jinak mám rád Čechu, mám strašně rád dějiny. Historii Napoleon a tady ty věci. Když jsem byl ve Francii, tak tam je Napoleon. Prostě tam je všude, že jo. Takže asi tak, dějiny, sport, cestování. Super. Chcete se ženit? Tak rád bych se jednou oženil. Fakt? No? Já bych to do vás neřekl. A tak to bylo, říkal, to bylo, když mi bylo 20, 23. Ale, já to myslím, ale celkově, když tak na vás jako koukám, tak já si myslím, že jste takovej jako prostě bohem, jako jo. Na mě to fakt tak jako působí, nevázat se, ano, mít partnerku, mít klidně děti, ale nemít ten papír. To je právě to, co ale jo, aby se jednou chtěla. Ale těch pětinový radě by přijde. No, že jo. No. Jak jsi z toho je dřív těch pětinový radě, ne? Nebo jak jsem říkal, že jo? Byli pětinový, ano, říkám. No prostě takový, jako... Vyzáváš jako ta bohemská, ten šátek, ty dlouho vlasy, že jo, ale jinak jako... Máš to tím vůbec vlasy? Nechtějte to vidět. A to je jenom, vlasy má někde, má no, vlasy. Jo, po straně stolo, ale už se vlastně, no. To tak je, no. Ale tak to je jedno, to je takový jako, vadilo by vám, kdybyste byl tak jako já, bez vlasu? No tak vám to docela ne, jako i to... A vám by to jako nešlo?
Když já mám docela vysoký čelo, ale máte tak vysoký jako ty čelo. Tak se musíte takhle plnat. Ne, pak já mám fakt vysoký čelo, to máme v rodině jako. Tak, podstata. Podstata toho našeho povídání je zásadní. Buď budete vybrán, nebo nebudete vybrán. Byl byste rád, kdyby si vás Agáta vybral? Tak jako já jsem na rovinu věřil, že tady bude nějaká pěkná ženská a přesto jako čumel, takže bych chtěl být vybraný jako jo. To je hezký, jo. Tak to je dobrá jako ale indice. Jako pěkná ženská má hezký rový vlasy, že jo. Má. Oči. Pustá. Tak se směje. No, myslím se mě. Ale nejpozor, já si. To jsem dělá. Ale jde do druhého, tak já to pozvám na toho druhého. Ano. Souhlas? Tak jo. Honzo, prosím. Dobrý večer. Posadil se. Ahoj, já tě poznám. Ahoj. Tak jsi tu se o tom koukal, protože jsme se o tom bavili. Co se mě obečíš? Co? Tak jako, aby náhodou nebylo jako v nevýhodě, že jo? Honzo, jaký to je veřejně se seznamovat? Tak je to nějaká nová cesta, něco novýho. Určitě něco, co může člověku změnit život. Fakt? Poznávat se je hodně dobrá věc. To je pravda. Když vezmu vlastně takový ty soudobí seznamky internetový a podobně, všechny sociální sítě, je to jako fajn, ale tam fakt hrozí to, co jsme se bavili s Agátou, že člověk se s někým píše a pak zjistí, že to je někdo úplně jiný. My to budeme konec konců tady v tom pořadu taky jako rozebírat, ne dneska, ale zase jindy, protože tady jsme jako veselá kopa, ale přiznejme si, že je spousta extrémů, kdy se lidi seznámí. A fakt na to dojednou, na to se známe. No buď nepřijdu a nebo z ženské nakonec chlapy nebo opačně. Tak, a nebo... Když se mi kámo se seznamoval, nabízto ženský přešel na rande, její přítel a na mdu, co ke stavou? Vidíte, no. A pak jsou takový, co nalejou peníze do někoho, jako jenom protože jsou zamilovaný. Ale říkám, to je jiný téma. Chodíte do práce? Chodím, jsem IT specialista. To se máte dobře, asi. No, hodně cestuju. Hodně cestu po světě, byl jsem ve Švédsku, jsem pracoval na jedné zakázce. Pak jsem letěl do Řecka a mám též rád hodně návštěvy památek, romantiku při svíčkách. Fakt? A něco o mě, rád se vzdělávám v oblasti technologie a rád studuju jazyky. Takže kdyby si chtěla, můžeme jet, protože anglicky mluvím dobře, můžeme jet do toho Holandska. To je ale hezký. A se můžeš jít do Francie, ale možná v Holandsku by si se domluvil jako Franco. Já jsem začal tykat, já se omlouvám. Pohodě. Tak si budeme tykat teda všichni, já jsem nejstarší. Adam, Honza. A Gátku můžu taky nabídnout tykat, jste sice holčička, ale můžu být váš táta, takže jako... To je jako fakt, já mám dceru, která je stejně stará jako vy. No. To je extrém, tomu se říká extrém, tak. Tak máme seznamku za sebou, seznámili jsme se. No, takže do Holandska to je dobrý. Máte auto? Mám. Fakt? A dobrý? Aby vydržel mě se to vystačí. Je bezpečný. Tak, bezpečný. To je důležitý. Honzo, proč se kluk, chlap, muž jako vy chce seznámit? Neříkejte mi, že máte nouzi o ženu. Já vám to řeknu upřímně. Hodně dlouhou dobu, co pracuji pro moji firmu, spíš věnuju svoji pozornost práci. A nevěnoval jsem čas svý bývalý partnerce a dostalo mě to do takových úzkých, do takových situací, že jsem si řekl, že kdybych teď někoho potkal, tak omezím značně tu práci a budu se věnovat jenom jí. Fakt jo. Nebo to je hezký, jo. V životě nejde jenom o peníze, je taky o těch citech, o nějaký lásce, aby se člověk jednoho dne probudil a řekl si, že neusíná sám, nebo že nestává sám a že tam někdo pro něho je, že vlastně tam má zpřízněnou duši. To bylo hezké. A vy jste to řekl hezké, jestli usínání, protože i usínání je strašně důležitý vedle někoho, protože já musím říct sám na sebe, jako že když mám usínat sám z jakéhokoliv důvodu, že se prostě cesty rozdělí, no hrozně, ale mně nejde usnout. Jo, to je třeba taková věc, jako když je člověk skončí v nemocnici, nebo já ne. To jsou prostě věci. No, pořád. Já vím, no tak to máte natrénovaný zase. Promiň, co jsi říkal? To jsem se právě chtěla zeptat, jako asi vám to nevadí, jako že jsem taková barčovnice. Já si myslím, že to není žádný problém. Já si myslím, že chlap by měl mít ženskou rád.
i když třeba má zdravotní komplikace, nebo tak. On to říká každý chlap, a potom se to otočí. Tak já vím, že si říká, že má zdravotní komplikace a stejně teď se pozor dávám, jde tak jako... Protože já mám občas takový stavě, že mi třeba vynechají nohy a pasem se prostě na záchod jako vy. Ale já jsem měl borelioz několikrát v životě od klíštěte, takže vím, co to je, když má někdo imunitu jakoby trochu horší, takže jako taky jsem se bál, že třeba ochrnul, já jsem to už rozlezlý po těle, takže to. Vy jste mi extrémně. Já to znám s těma zdravotníma problémama tež, nebo jsem si zablokoval krční páteř a občas to někdy taky bolí, chodím teda k fyzioterapeutovi, chiropraktikovi a je to docela těžké to dávat dohromady, takže znám, jak se člověk, znám, jak se člověk cítí se zdravotníma problémama a pro mě to není žádná vyhráška v životě. Super, je to hrozně důležitý, protože víte, jak se to říká u oltáře, znáte svůj vzájemný zdravotní stav. No. To je strašně důležitý, tak já už to probírám tady, protože kdyby náhodou jednou došlo k situaci, že si dám na sebe tu medaili a budu vás oddávat někoho, tak jako... Hlavně každý chlap většinou, jakoby, nebo se kterýma jsem byla, tak řekl, že to nevadí, jako měli spousta řečí. To je v pořádku, já ti pomůžu, to nevadí, když budeš potřebovat. Klidně ti tam i odnesu v náručí. No a potom to dopadlo tím stylem, že jim akorát koukal, jak se tam prozem. Tak to nebylo asi ten pravý, no. Právě, a to je Agáta tady. No. A vy našla to pravýho. Honzo, kolik vám je? 25. A odkud jste přijel? Jsem z Karlových Varů. Karlových Varů. Karlových Vary v Prameny. Tam je kam chodit zase. Byla jste v Karlových Varech? No, jako malá v Lázních. A dneska ten první den jsem vlastně chytla 40 horečky, takže z toho nevíte nic. Ne. Vary jsou hezky. Plzeň je taky hezká. Plzeň je taky hezká, určitě. Jak žijete, jak bydlíte? Mám svůj byt, poměrně hezky zařízený. Mám i místo pro malýho, že by se tam mohl dělat pokoj. Teda teď to mám jakoby pracovnu svoji, ale v budoucnosti, kdyby nám to třeba klapalo, tak bychom mohli zařídit něco víc. Nevadí vám, že Agáta starší než vy? Já si myslím, že pokud se dva lidi milujou, tak není to v oběku, ale je to o tom, že o té lásce, že tam je ta láska mezi nimi. Prostě ten věk nehraje žádnou roli. Bezvadný. A ještě se zeptám, chtěl byste, aby se vás Agáta vybrala? Pokud se mě vybere, tak budu šťastný. Fakt? To je super. To už jsou dva tady šťastný. Agáto, vy to budete mít v nevýhodě. Víte, je to vždycky strašný extrém, jako když člověk najednou potká dva lidi, který dobře vypadají, hezky mluví, jsou na pohodu, aspoň podle mýho, jako jsou na pohodu, jsou hrozně fajn. A člověk vlastně si má vybrat jednoho. Já jako neříkám, že to nemůže dopadnout tak, že s jedním půjdete na kafe a druhýmu zavoláte za 14 dní, to já vám nezakážu, to je jasný. Protože třeba to kafe s tím prvním nebude chutnat. Tak, ono se taky může stát, že začnou psát jiní muži, kteří se na nás budou dívat a my vám pak přepošleme všechny maily, to se taky může stát. A nebo naopak nikdo? I to se může stát, třeba nepůjde zrovna internet. A to jsem chtěl říct. Chlapi, vám můžou psát třeba divačky, protože si řeknou, a tak Agáta si ho nevybrala, tak já bych ho chtěla. A nebo Agáta si ho sice vybrala, ale já mu nabídnu. Je to prostě o seznamování. Takže to, že jsou tady tři lidi, kteří se jdou seznámit, neznamená, že neoslovujeme další tisíce lidí, kteří se nebudou chtít seznámit. Jo. Takže jenom varuju vybrat. A pokud je to ten, který to srdce jako tluče, jo, tak držet, nepustit, vypnout internet, vzít mobil, to si dělám teďka legraci. Protože mu začnou plnit nějaký... Já bych se vám chtěla ještě zeptat, že bychom měli jít jako na to první rande. Co si představujete pod tím jako ideální první rande? Ona taky tam. Večeři? No. A pak ti doprovodím domů, že? A dám ti maximálně opustit u dveří. No. Já bych tě taky vzal na večeři, ale na nějaký hezký místo. Jakož jsi říkala, že máš ráda hrady a historické památky, tak někam na hrad... Já to měním. Já tě vemu do Paříže na první rande. Někam při svíčkách hezkou romantickou večeři.
Já myslel, že Honza teďka řekne, já to měním, tak jdu do Holandska. Na první rande. Ne, tak jsou samozřejmě věci, které se nedají uspěchat. A jedna věc je povídat si tady. A já mám pocit, že vlastně vy byste si rozuměli všichni tři, protože každý z vás umí něco jiného, ať už vezmu jazyky, nebo ten přehled. A spojuje to vlastně dohromady všechno, ta historie. Je pravda, že já absolutně vařit neumím. Aha, to je dobrý, mý kamaráde. Všichni tam nespoživovala se s Tak pozor, to už toho děláme trošku jiný extrémní pořad. Dobře, tak chlapi, poslední otázka z mé strany. Co opravdu umíte? Čím byste se pochlubili, Honzo? Tak jsem IT specialista a zabývám se počítačovými programama. Umím dobře anglicky, naučil jsem se, nebo měl jsem polský kolegy, naučil jsem se i polsky. A do budoucna bych plánoval se ještě dál vzdělávat v jazykách, protože jazyky jsou v dnešní době hodně potřební. Tak pravda. A hlavně to otevírá spoustu nových věcí k jiným možnostem. Jasně. A okolo toho já chodím teď v Nosoka. No. Co umím? Za prvý jsem férovej, hodně zodpovědný, dokážu se postavit do situace, i když je ta situace jakoby vyhrocená, dokážu úklidně, to se tady bavíme třeba o tý nemoci, že prostě dokážu zachovat klid, to si myslím, že taky každý neumí. Yes. Pak prakticky není na světě jiného známý šéf, jenom tady bych nedokázal uvařit, jako to se teď nevychovám, to prostě taky v té Francii, tam jsem nabral obrovské zkušenosti. Obávky, zborůvka, všechno, jo. Yeah. Je to pravda, že se víc jakoby drží omáček a masa, ale i to sladký. Takže jako jo, tohle dokážu se o všechno postarat. Stačí, chtěl jsem jednu věc. Agáto, kýžený okamžik. Jednoho si tady necháš a druhého šleš pryč. Můžu mít chvilku? Už to promyslela? Jedna, dvě, tři, čtyři, už. Tak já si vyberu tady Hans. Adam? Ano. Adam zůstává? Zůstává. Takže Honzu posíláme po schodě zpátky. Honziku, než odejdeš, když ti budou psát divačky, můžeme posílat i my? Určitě můžete. A když náhodou se najde nějaká, která by tě tady chtěla znovu ve studiu, přijdeš? To zkusím, člověk to nemá nikdy zdávat. Super. Děkujeme, že jsi přišel. Přeju ti. Děkuji, ahoj, čau. Ahoj. Taky mějte se. Taky, mějte se, děkujeme. Dvě hrdličky tady zůstaly. Tak kdo pojede kam teda? Já první, samozřejmě chlapa. No chlap má přeprhnout. Jo. A nejspíš doma uvařím večeři, pak si ještě uvařím třeba u tebe doma. Pak na druhým rande, na první půjde teda někam. Jo, to je to lepší. Říká se do tý Paříže, ne? Jo. Počkej, to bychom pak jako někdy mohli do tý Paříže, to jsem. Jako na tom není nic, jako dneska už se zase bude dát normálně, že jasně, cestovat. Já teda doufám, že to brzo skončí, že tady ty ty. Uděláte si testy a pojedete. Nebo očkování. Tak, ano, máš očkování. Já ho provedu celé nějaký kuchyně a třeba přijde na chutnou vaření. Padlo by školu. No. Teďka vážně. Dokážete si představit, vy dva, že spolu utvoříte pár Agáto? Je to takový to šimrání, takový, jestli jo nebo ne, jestli tam ta naděje je. Člověk to nemůže říct na 100%. Já si myslím, že tam jako my dva, pokud opravdu nám to vyjde, tak tam bude sranda. To jo. Ale tam bude sranda, to bude záleva. No, to nevím, takové ještě. Je super, že nebudeš muset uvařit. Jo. To je pravda vlastně. No, to jako nohy, normálně, představ si jako nohy na stůl, vínečko. A říct, mám chuť, co jsi to říkala, že to bude ty škubánky. No, mám chuť, miláčku, na škubánky s borůvkama a ze šlehačky. Já mám dotaz. Takže já jsem na tím nikdy nepřemýšlela, já jsem na chlapy. Mě by to zajímalo, jestli to fakt sexy, když chlapu uvaří. No, bude to spíš asi o tom pohodlí, že ženská nemusí, jak to přiznáme. Tak je to vaří, jo. Jo, mě to taky baví, když vaří partner, protože nemusím já. Že jo, že to je pravda, protože člověk nemusí být u té kuchyně. Já jsem hlavně už lenivej, teda fakt já to jako říkám, jako mě baví cokoliv, jako na zahradě a tak, ale... A já jsem taky spíš, ale jako kutila, než jakoby ženská domácnost, tak jsem spíš jako opravím, vymaluju takové ty věci, ale jako do kuchyně se nedostane to tak. No tak to máme společně, no dobře, no tak jako budeš vládnout vás doma v kuchyni, to je hrozně fajn. A já budu se starat o auto a o tohle. Tak jo,
budete se psát už dneska večer? Nebo jdete na to rande už dneska večer? Nebo jak? Tak já ne, tak dneska se třeba... No tak jako, teď skončíme, může se jít na rande i v 10 večer, jako že jo? No, můžeme třeba... No vlastně už se může, protože to povolení. Ale tak dneska můžeme skončit třeba jenom na kafázi. Ne, počkej, můj malej, byl jsem tu nehrot, to za první a za druhý. Ozvala se. Já vám řekla, tak... V 8 má můj syn režim, že má jít prostě být v posteli, takže jako... Vlastně, a má lídání teďka, takže vlastně je to úplně super. No. Tak. No. Milé děti, seznámili jste se, musím říct, že jsem si to dneska s váma užil, myslím si, že to je hrozně fajn, ale položím ještě jednu otázku na závěr. Když ti budou Agáto psát muži, diváci, máme ti poslat ty e-maily? Tak jak se říká, já nechci mluvit, prostě to je, náhoda je, zkusit to můžou, uvidíme, jestli to mezi námi vůbec vyjde nebo nevyjde. Tobě máme posílat všechno to, co ti pošlou žena? Jak jsi na ty koukala? Máš slova? Ne, zatím ne. Počkáš až jak to robí? Jo, já jsem prostě teď už jsem fakt jako slušný chlap, když to řeknu. Dobře. Nebo já ti řeknu, jestli mi napíšem e-mail, on co prostě ty maily mi poslal. Jo. Přátelé, hodně lásky, hodně štěstí, ať vám to vyjde, budeme strašně rádi. Děkujeme. No a s vámi se přátelé rozloučit. Pokud se chcete seznámit vy, tak pořád platí ten e-mail, který říkáme seznamka@barandov.tv. Je jedno, jakou profesi děláte, je jedno, jestli jste komíník, jestli jste zahradnice, jestli jste herečka, zpěvák, jestli jste, teď jsem chtěl říct, prezidentka třeba a tím mířím na Slovensko. Zkrátka, kdo se chce seznámit, klidně se seznamte a napište nám. Já vás tady rád přivítám a budu vám přát hodně štěstí. Teď už ale krásný večer.